Ahoj lidi, dneska se natočíme Forest a až bude update, tak se vám možná ozvu. A nevím, sama jestli bude update. Tam je ryb, ale to je jedno. A jestli mám zahrát v příštím videu Forest, ne Forest, to jdu hrát teď Rivals, tak mi napište do komentářů. Já možná půjdu proti Brákovi. Možná. A jaká hra tam bude nejvíc olejkovaná, tak to zahraji. Točím se tady já blázen. Točím se tady. Těžím si tady člověk. No, mohla to dám tady. No, těším se fakt na mě, jestli dělali nějaké bude vůbec. A jestli chcete, abych hrála nějaký věci ve 3 hodiny ráno, napište mi do komentářů a možná to uděláme, ale pak možná. Takový že se mi do toho fakt nechce moc. Budu točit brákou. Jo, ale nic neslibuju, říkám možná, jo. A základní věci.